co se svatebním darem? Já nevím. Lustr, žehličku nebo hodiny? Moment, ale hodiny, to by byl pěkný dárek. A když už, tak originální. Vyrobit si takové nástěnné hodiny, to chce čas. My jsme ve střední odborné škole v Praze na Jarově a celé to bude šéfovat tu výrobu Petr Veselý, což je mistr odborného výcviku, a je tady s námi taky student třetího ročníku, to je Honza Kirchner. Petře, takže co budeme na tu výrobu těch hodin potřebovat? Na výrobu hodin v tomhletom provedení budeme potřebovat pásovinu. Je to pásová ocel 25 na 2 mm. Pásovinu nařežeme na 5 stejných dílů. Délka pásoviny bude 300 mm, to bude 5 kusů. A 2 kusy nařežeme na délku 120 mm. Konce zapilujeme, srazíme hrany. Takže páskovina připravená, 5 kusů plus 2 ty krátké. Petře, co bude následovat? No, následovalo by to, že bychom tady teďka vyvrtali díry. Předtím si to budeme muset narýsovat. A aby ty díry přes sebe vycházely všechny stejný, začneme rýsovat střední rysku. Rozdělíme si tady délku 300 mm na délku 150 a označíme střed. Od těch středů potom naměříme vzdálenosti 75 mm. U všech těch pěti dlouhých, ano? U těch pěti dlouhých. U jednoho kusu ještě přidáme jeden rozměr, že těch 75 mm rozdělíme na polovinu, to znamená, že to bude 37,5 mm. Mm-hmm. Označíme si takhle pouze dva kusy a ty vyvrtáme. Pak ty pásky na sebe přiložíme, stahneme svirkou a svrtáme, abychom měli jednotlivé kusy naprosto stejný, aby to sedělo. Petře, já si připravím tady trošku zbytečně, nemůžu vám s něčím pomoct teďko třeba, na té fázi? Potřebovali bychom pomoct s tím, že bychom tady potepali povrch nosem kladiva, abychom vytvořili takový dojem ty ruční kovářské práce. Aha. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že potřebujeme ohnout ty konce. Ty se budeme muset narýsovat pod krajů 18 mm, upnout do svěráku a ohnout. Tak jestli můžu požádat, jeden můžete dělat to, že potepete kladivem ten vršek, děláme to z ty strany, kde nejsou rysky, a Honza by mohl třeba ohýbat ty konce. Tak já to pomlátím. Děkuju. Dobře, pojďme na to. Kladivo mám. To děláte jenom kladivem prostě těma rohama, jakoby, jo? Tak, jako tu špičkou toho kladiva. Takhle jako to celý znehodnotit v podstatě. Záleží na kreativitě každého, co tam vytvoří. Jo. No, uvidíme, jak to bude vypadat potom ve finále. Tak s pásovinou jsme prozatím skončili, předpokládám. Teď nás čeká ciferník. Na to použijeme plech, který má tloušku asi 0,8 mm, nejvíc tedy 1 mm, abychom ho vůbec nůžka mohli ustřihnout. Honza nám nakreslí průměr ciferníku, který má průměr 90 mm, a pak ještě tu roztečnou kružnici, kde budeme vrtat do toho ciferníku díry. Dále nás čeká, že bychom tady upravili stávající háček, který je přiložený k tomu hodinovému strojku. Tuhle tu část oddělíme těsně za tou dírou, stříneme nůžkama, naměříme od kraje 5 mm a vyvrtáme díru 4,2, co jsme vrtali pro ty nity. Komponenty nepletuly se máme všechny pohromadě připravené, teď je teda dát jenom dohromady. Kde začít s tím nitováním? No, nejlepší je varianta začít s tím středem a zároveň tam přidat hned háček, abychom na něj neopomněli. A vytvořit takový ten kříž a potom bychom vytvořili tu mříž okolo. Budeme k tomu potřebovat hliníkový nity a podpěrný hlavičkář, abychom tu hlavu nezdeformovali. Ty nity mají průměr 4 mm, díry se dělají asi od ty dvě desetiny větší a délka toho nýtu se volí taková, aby vyčníval asi, co je průměr nýtu. To znamená, průměr nýtu máme 4 mm, tak nad ten materiál by asi ten nýt měl zase vyčnívat 4 mm. Vyvrtali jsme větší díru, abychom mohli prondat strojek a přitáhnout matkou, ale předtím ještě by měla být nějaká povrchová úprava. To už je vlastně na každém, jakou zvolí. Co se zvolí. My většinou volíme nějakou tu černou kovářskou matovou barvu, aby to mělo jako ten design ty kovařiny.
Tak samozřejmě, že tu povrchovou úpravu si může zvolit každý dle svého, takhle vypadají finální hodiny. Pokud jste to všechno nestíhali, tak se mrkněte na náš Facebook Ptáka Skutáka, kde najdete podrobný plánek, jak na to.